Takže jsme na středu domluveni, protože to bude velmi těžký úkol. Jak je na tom srdce? Dobře, srdce v pořádku. Skvělé. Dýchání pravidlo. Puls 110. Koho jste sehnali? Už jsem mluvil s dvouma lidma. S kým? Pepa Nabíječka a Kája Klacek určitě přijdou. Jenda Poděránek volal, taky by měl zájem. Skvělé, protože když tam bude, tak určitě přijde i Ríša Kundňásek. Dušan Křivý penis to zrušil. Jasně, ten by tam chtěl mít v Tondu Vyhulenka, že jo? Ano. Dobře, kdo dál? Dostali jste vzkaz od Dory Zahleněné? Ano, a tato řekla i Evě Vykouřilové. Prý přijdou obě a velmi se těší, což je dobře, protože to jsou výjimečně dobré anestezioložky. Emil Šourek přijde také. Jo. Říkal, že když přijde Dan Prdlavka, takže bude... Jestli přijde Prdlavka, pak se připojí i Dan Voprus, což by bylo skvělé. No, bohužel, Ivan... nechce přijít. Popravdě řečeno, jsem rád, protože při minulé spolupráci byl hrozný. Co Viktor Pičus? Ten přijde a taky menstruuje.